Tenhle týden vlastně mě oslovili, jestli bych se sem přijel podívat a něco otrénovat, tak jsem vlastně ve středu dorazil a vypadá to, že tady zůstanu. Já jsem otevřený všemu, takže když se ozval Zlín, tak říkám, jsem rád, že můžu být zpátky tady v Česku, že budu hrát zase na nejvyšší úrovni tady a těším se na to, že snad pomůžu Zlínu tady k záchraně a tu ligu udržíme. Sportem určitě, já jsem tam odehrál dobrý půl rok, si myslím, a byli jsme takhle předem domluvený, že tam půjdu prostě na půl roku, je ta smlouva tak byla nastavená, abych prostě půl roku hrál, dostal se zpátky do nějakého tempa a s tím, že pak uvidím, samozřejmě mohl jsem tam pokračovat, ale je to trošku daleko, je to trochu z ruky, takže jsem rád, že můžu být tady zpátky v Čechách. Přesně tak, před loni jsem čekal a pak jsem to úplně nevyplatil, takže teď jsem chtěl mít o té budoucnosti co nejrychleji jasno a právě, že z ní byl takový nejrychlejší, tak jsem tady. Tak jo, jenom ten první den jsme se spolu bavili, pak ty tréninky šly rychle za sebou, dneska zápas, takže určitě na to ještě bude čas, co ode mě úplně očekává, takže myslím si, že během je to soustředí na té Maltě, takže to bude ještě čas to se pobavit. Jo, tak když to přeženu, tak když mi manažer řekl, že mám jít za Pavlem Vrbou na Letnou, tak říkám, to je asi Sparta, tak ne, to si dělám srandu, samozřejmě. Nabízí se to. Takže jo, určitě, tak je to špičkový trenér, vlastně teď to byl za poslední 10 let vyhlášený nejlepší trenér, myslím, takže určitě Miloku ctí, že s ním budu moc spolupracovat a těším se na to. Je to kliše, ale budeme muset jít prostě od zápasu k zápasu, ale je tam nějaká propast, musíme koukat za sebe i před sebe, takže samozřejmě to bude těžký, ale s tím do toho tady jdeme a musíme to zvládnout. Vždycky to byl nepříjemný soupeř, já si pamatuju, když tady byl Poznar s Bogelem vepředu měli, tak vždycky to byl nepříjemný soupeř, měli vejšku a vlastně než já jsem odcházel, tak hráli většinou vždycky do té třeba nahoře, že jo, ten podzim měli většinou hodně silný a pak během toho jara docházely síly, ale pamatuju si, že hrál spíš ty první polovině tabulky. Jo, tak s hodně klukama hrál jsem s Martinem Filem, s Robertem Hrubým, s Márou Hlinkou, asi bych jmenoval víc, ale tyhle ty, tak s tím asi nejvíc. Ne, já jsem asi radši, že nebudu asi tady těch dvoufázových a toho běhání tolik a že budeme třeba hrát víc těch zápasů a chystat se na tu ligu a pak vlastně už za 3 týdny to začne. Jo, tak já jsem přijel ve středu a měli jsme víceméně všechno herní, takže byli jsme hodně na míči, odpoledne jsme měli nějakou silovou složku nebo běhání, ale ráno jsme byli na hřišti a bylo to všechno s míčem, takže ty tréninky asi co se čeká od Pavla Vrby, budou všechno s balonem a herní, takže to bylo super.